popoleční středy až do květné neděle zabýváme se tématem smíření, mezilidského smíření. Co dělat se vztahy, když se porouchají? A pokud jste neslyšeli úvodní kázání na popeleční středu, máte ho v záznamu, můžete si ho pustit, vyhraďte si na něj tak hodinku, sice má 20 minut, ale asi tak třikrát během něho usnete, tak musíte mít nějaký čas navíc. Říkali jsme si o tom, že naše vztahy často potřebují spravit a že nejsme si úplně jistí, jak na to, jak do toho. Dneska začneme tím, není to hra, abyste si pomysleli číslo. Od 1 do 10. A ne náhodně, ale tak, že si představíme ten vztah, o kterém vím, že by bylo potřeba ho opravit, že by bylo potřeba ho nějak udělat něco pro to, aby byl lepší. Aby se vrátil do původního stavu nebo se vylepšil. Je to nějaké pokroucené. Takže máme tenhle ten vztah a teď to číslo od 1 do 10 je číslo, jak ochoten jsem se smířit. Jak ochoten jsem udělat ten první krok. Číslo 1 znamená, je, zrovna tenhle ten týden jsem se snažil pro to něco udělat a nabídl jsem tomu člověku ruku, nabídl jsem tomu člověku smíření. A jak to dopadlo, to je druhá věc. Ale jsem zcela ochotný a dělám proto konkrétní kroky. To je 1. A 10 je, i kdyby přišel, plazil se a byl posypaný popelem a omlouval si mi za všechno, co mi strašného udělal, tak bych ho akorát nakopnul a vyhodil. To je 10. Jak jsme na tom? Jak jsme ochotní se nechat smířit? Smířit se. Takovým dělícím předělem je 7, řekněme. Od 7 vejš žijete v představě, ano, ten můj vztah je do té míry porouchanej, že cokoliv ten farář mi tady bude vykládat v době postní, tak mě nemůže přinutit k tomu, abych proto něco udělal. Protože to zkrátka nejde. A nechci, aby to šlo dost možná. Takže máme tady od 7 vejš a od 7 níž. A od 7 níž to jsou lidé, kteří vlastně by rádi, ale neví jak na to, nemají odvahu, nebo jim brání trošku jejich hrdost. A tyhle ti mají dneska pohov. Dnes budu mluvit k vám nesmiřitelným. A já do jisté míry patřím k ním, protože taky mám jeden vztah na 7, byť to není nikdo z politické farnosti, nepředstavujte si, kdo to asi bude. Ale já mám opušťák, stejně jako vy všichni máte opušťák, pokud, jak jsme si říkali minule, ten člověk, se kterým nemáte příliš zájem se smířit, je psychopat. Aktivně narušuje váš život, aktivně vám škodí, podráží vás. A jakékoliv smíření by bylo pro něj jenom další příležitostí, aby vám škodil a aby vám ubližoval. A už jste si to ověřili znovu a znovu prakticky. Takže tyhle ty lidi mají trošku jako... To už je pro pokročilou verzi tady toho kurzu. My si říkáme jenom základy. A pak jsou 3 pokušení. 3 věci, 3 druhy lidí, kteří nemají opušťák, kteří se nechtějí smířit a mají jeden z následujících argumentů. Jeden je, on udělal chybu, on má udělat první krok. Neexistuje možnost, abych já udělal první krok. A tím se budeme zabývat asi tak za 3 týdny, takže nebojte, nezapomeň na to, na tenhle ten váš argument. Druhý argument, já už jsem z toho unavený.
Zkoušel jsem to znovu a znovu, dochází třeba k částečné nápravě a znovu to spadne do starých kolejí. A nebo jsem to zkusil a ten druhý toho zneužil. A nebo jsem to zkusil a není vůbec žádná reakce z druhé strany. Jsem z toho unavený. Dobrá? To mi dává smysl. Ale na únavě je dobrá věc, že je to věc dočasná. Stejně jako když běžíme, musíme si odpočinout a pak můžeme běžet znovu. Stejně tak zkoušíme se smířit a pak nějakou dobu nemáme kuráž, nemáme sílu, ale Bůh sám nám dává sílu. Chce doplnit naše rezervoáry sil. A tudíž únava by neměla být konečnou tečkou za naším úsilím o smíření. A otázka je, jestli teď zrovna nenazrál znovu čas na to, abychom zkusili něco udělat. A poslední, třetí věc, ta se mi zdá zdaleka ze všech nejzajímavější. Tak se mi vraťte, vy co usínáte. Když mi někdo vypráví o konfliktu v minulosti a vůbec nechce připustit, že by se s tím druhým mohl smířit, vlastně to považuje za urážku, když mu to navrhuju, že by to bylo potřeba. Tak, v naprosté většině případů je to způsobeno modloslužbou. Je to způsobeno bordelem, který má člověk v srdci. Co tím myslím? Zpravidla, když je někdo takhle nesměřitelný a vůbec nechce připustit to, že by mohlo dojít k nějakému usmíření, tak je to kvůli tomu, že jsme mu sáhli na něco posvátného. Na něco, co je pro něj to nejdražší věc na světě. A pro někoho to může být třeba majetek. Kolik lidí máme, to mě vždycky překvapuje, kolik lidí je rozhádaných kvůli hloupému majetku, kvůli hloupému dědictví. Ale oni neříkají samozřejmě, mně jde o majetky, mně jde o pole, mně jde o prachy. To by neznělo vznešeně. Oni říkají, mně jde o spravedlnost. Ale ta nesměřitelnost, která je v jádru toho, je způsobená tím, že ten majetek má v mém srdci příliš velkou roli, příliš vysoké místo. Pro některého je to rodina. Ten člověk poškodil moji rodinu, ten člověk poškodil moje dítě. Nějakým způsobem mu ukřivdil. A tudíž je nezdvořilé, neslušné, hloupé žádat ode mě, abych se s tím člověkem usmířil. To je úplně absurdní. Kvůli tomu, že mám rodinu na prvním místě. A nebo to může být moje čest, moje pověst. Někdo pomluvil moji osobu, někdo lhal, někdo se mi posmíval, zesměšnil mě. Tak jak bych se s ním mohl kdy usmířit, když překročil tady tu červenou linii, když napadnul to, co je pro mě tak cenné. A přeci Kristus dneska říká, jen Bohu, svém pánu se budeš klanět. Boha budeš mít na prvním místě. A tak ta situace, ta toxičnost té situace není způsobená pouze tím, že někdo překročil červenou linii. Ano, skutečně možná ten člověk mi uškodil, skutečně mi možná ukřivdil, skutečně možná způsobil problém, skutečně možná udělal hřích. Ale ten výbuch, ten obrovský problém, který vzniknul, je tím, že se potkal
jeho hřích, jeho chyba z neuspořádaností v mém srdci, z nemocí mého srdce, s bordelem v mém srdci. Já jsem si něčeho cenil příliš. Něco mám pomatené. Ano, ten člověk překročil červenou čáru, kterou jsem si načrtnul. Ale dost možná jsem si tu červenou čáru načrtnul blbě. Příliš často je nesmiřitelnost, naprostá nesmiřitelnost, důkazem toho, že naše srdce je nemocné. A musíme začít léčbou tak, že si to uvědomíme a začneme od našeho srdce, ne od chyby toho druhého. Na začátku kázání jste si měli myslet číslo. Jak ochotní jste smířit se s druhým člověkem? Na konci kázání máte druhou část úkolu. Myslet si číslo, jak si myslíte podle toho, jak Boha znáte z modlitby a jak Boha znáte z Písma svatého, číslo, které by si pro vás přál Bůh. Jak by Bůh rád, abyste se vy chtěli smířit s druhými. S tímto, v tomto konkrétním případě. A nemyslete si, není to úplně banální otázka. Není to tak, že pro každého má Pán Bůh vysněnou jedničku. Možná, že jo. V některých případech. Ale Bůh zná naše možnosti, okolnosti, schopnosti, charakter náš, charakter toho druhého. Já jsem říkal, s jedním člověkem jsem tak na sedmičce. Nejsem si jistý, jestli je možné smíření a jestli je dobré udělat kroky ke smíření. Jaké je podle vás to číslo, které si Bůh pro vás vysnil? Jak ochotní byste měli být stáhnout ruku, podat ruku, popovídat si s tím, s kým se dlouho nemluvili a usmát se na toho, komu jste se dlouho vyhýbali. Smíření je těžká věc. A velmi často vzniká na základě konfliktu, kde se spojí chyba s nemocí srdce. To, že druhý udělal chybu, je skutečnost. A můžete se na ní soustředit a znovu se ujišťovat v tom, že smíření není vaší záležitostí, ale velmi pravděpodobně je třeba se chkát, je třeba něco udělat s nemocí mého srdce. Protože kdyby moje srdce bylo v pořádku, a ten druhý udělal tohleto a tohleto a tohleto. A samozřejmě to jsou hrozné věci, které vám ten druhý udělal. Tak by moje srdce nezatrpklo a neskamenělo. Tak by moje srdce bylo ochotné ke smíření, kdyby bylo zdravé.